Ve sportovní hale na Cukrovaru byly sehrány finálové zápasy první třídy krajského přeboru mužů v basketbalu o postup do první ligy. Aktéry byli hráči basketbalového klubu Kralupy ve žlutých a hráči basketbalového klubu Slaný v modrých dresech. V prvním utkání v sobotu zvítězili Kralupy 77-67. I nedělní utkání mělo svižné tempo a dramatický průběh. Kralupští spoléhali na dobrou hru pod košem a přesnost přihrávek. Oproti tomu slánští hráči věřili bleskovým protiútokům a hlavně tříbodovým hodům. U Kralup o sobě dávali vědět Palatinus a Karban. U Slaného vynikal exekutor tříbodových hodů Lavička a dobrým doskakováním Horák. Hrál se basketbal velmi dobré úrovně s celou řadou dramatických situací, kterým diváci s chutí zatleskali. Závěrečnou čtvrtinu vyhráli domácí borci 24-18 a rozhodli tak o konečném vítězství 78-71. Nejlepším střelcem Kralup byl Gospodinov s 25 body. Další dva zápasy se budou hrát ve Slaném. Kralupům stačí k postupu jedenkrát zvítězit. Pokud se to nestane, rozhodne páté utkání v sobotu 5. května v Kralupech.